Nazdar, děti, ahoj! No vás tady teda je. A to jste se přišli všichni podívat na naši novou pohádku, že? A kdo z vás ví, jak se ta pohádka jmenuje? No, výborně, o princezně Elišce. A já vám teď zavolám naši vypravěčku Evičku a ona vám o té pohádce něco poví. Dobrý den, milé děti. Dobrý den. Dobrý den, milé paní učitelky. I já vás vítám v našem Maňáskově divadelním okolí, a to jménem všech členů našeho souboru. Jsme moc rádi, že jste se přišli podívat na naši novou pohádku. Jak už jste slyšeli, jmenuje se O princezně Elišce a napsali ji pro vás zase Mírka a Honza Forejtarovi. Všechno to, co uvidíte za mnou, to je scénu a maňáskové postavičky, to vytvořili členky našeho souboru a všechno to, co uslyšíte, to je hudba, zpěv a mluvené slovo, všechno je uváděno živě, nic není přetočeno. A teď rychle k pohádce. Bylo nebylo, na jednom panství žila vdova po knížeti Miroslavovi, jmenovala se kněžna Dobromila a žila tam se svojí dcerou, právě princeznou Eliškou. A jak už to tam bývá, v panství scházela pevná chlapská ruka. Poradce, jako mají naši politici, to si nemohli dovolit. A tak přicházely problémy. A my se teď půjdeme na zámek podívat. Tak já opravdu nevím, co dělat. Panství chátrá a chudne. No, něco musíme podniknout. Ale sehnat vhodného nápadníka a udělat svatbu. Co to slyším, mama? Ty se chceš vdávat? To je teda dobrý nápad. Ale neblázni, Eliško. Ne já, ale ty. Já se ještě vdávat nechci. Nejsem na svatbu dostatečně připravená. A jen se neboj. Však on tě tvůj ženich na vdavky připraví. A my mu v tom pomůžeme. Maxmiliáne. A už jsem tady. Přejete si, paní kněžno? To víš, že si přeju. Jinak bych tě nevolala. Nechal si po celém knížectví vyhlásit, že se hledá nápadník pro princeznu Elišku? Jistě, paní, přesně jak jste si přála. Bubeníci vybubnovali zprávu, že se hledá nápadník, který po svatbě s princeznou Eliškou zdědí i polovinu našeho panství. Pověsil jsem to i na naše web stránky a poslal jsem SMSky a maily. Myslím, že se nápadníci jenom pohrnou. Ale já nejsem žádná houska na krámu, aby se se mnou obchodovalo. Když sňatek, tak jedině z lásky. No co myslíte, děti? Můžu si vzít někoho, koho nemám ráda a potom s ním být celý život? Ne. Tak to slyšíš, mama? No, dost řečí a basta fidlí. Bude, jak jsem řekla. Pravda. Naše knížectví nutně potřebuje mužskou ruku, aby se chopila vlády nad krajem a dbala na dodržování zákonů, tak jak to v normální společnosti bývá. A jak to bylo i za knížete pána Jaroslava. No prostě, dál už to bez nové excelence nejde. Tvůj sňatek, Eliško, bude pro nás, pro všechny záchrana. To opravdu nechápu. Až se do někoho zamiluji, pak se klidně a ráda vdám. Ale že mě budete nutit do sňatku kvůli knížectví,
To by mě opravdu nikdy nenapadlo. No, napadlo, nenapadlo, akce je rozjetá, tak půjdeme do toho. Maximiliáne, ty koukej pozvat nápadníky na zámek. Jakýho chlapa tady prostě potřebujeme. Jak je lípo, paní kněžno. Ale já nechci nějakýho chlapa. Já chci lásku. Když se dívka k sňatku blíží, když se dívka k sňatku blíží, oči se jí něhou blíží, oči se jí něhou blíží. Natěšená je a šťastná, natěšená je a šťastná, myšlenka v ní síly spásná, myšlenka v ní sílí spásná. Jak to bude krásné žití, jak to bude krásné žití. Všude radost, láska kvítí, všude radost, láska kvítí. Jenže život ten je jiný, jenže život ten je jiný. Místo slunce přijdou stíny, místo slunce přijdou stíny. To však nemělo by bránit, to však nemělo by bránit. Před potupou svou čest chránit, před potupou svou čest chránit. A tak rychle pohnem dějem, ať vidíme, kam dospějem. Ať nám příběh zdárně plyne, snad nám šťastný konec skyne. Tak vidíte, děti, kdo asi bude šlamastýka, protože nutit princeznu do nechtěného sňatku, to není pěkná věc. Ale to víte, knížectví je v rozkladu, tak se není kněžně co divit. Možná by se mohla brát ještě sama, je docela zachovalá, ale měla by myslet i na svoji dceru, princeznu Elišku a vžít se do její kůže. Ale my se pojďme podívat, jak to bylo dál, a teď nakoukneme ke Klásku. To bych, děti, ráda věděla, kde se ten můj Vítek tak dlouho zdržel. Poslala jsem ho jenom s hrudkou másla k babičce Trnkové a už se měl dávno vrátit. Zdravíčko, paní mámo Klásková. Co pak? Dneska jste na práci sama? Dobrého dne přeji, Filoméno Slepičková. Ale poslala jsem Vítka k babičce a on nejde a nejde. No, a kam pak vy, sousedko? Ale já pospíchám do vesnice, abych všem sdělila tu novinu z Facebooku o přípravách té slávy na zámku, než se to doví z místního rozhlasu. Já jsem přece zpravodajská jednička. A co se vlastně na zámku chystá? Neříkejte, paní mámo Klásková, že nevíte o přípravách zámeckých námluv. Mluvčí prý uvolnil informaci, že se kněžna Dobromila rozhodla provdat princeznu Elišku. Jejda, to bude mela. Tak doufejme, že se nápadníci jen pohrnou. Baba, no nic, já už musím jít, abych tu zprávu rychle tlumočila ostatním. Mějte se pěkně a nashledanou. Naschle. No, ale už by fakt ten Vítek přijít mohl.
Mámo, ty nevíš, co je na zámku nového? Ale vím, Eliška se má vdávat. No ne, ty to opravdu víš? A víš také, že kněžna nechala vyhlásit konkurs pro adepty na ženitbu a půl knížectví k tomu? No to bude slávy. Bohužel bez nás, Vítku. Ale já mám nápad. Rozhodl jsem se totiž přihlásit na zámek do služby. No, ale to bys musel odejít z domu. A co na zámku? A ve světě? Vždyť tam číhá tolik lákadel a nebezpečí. Nevím, jestli tě mám pustit. Ale mámo. Co myslíte, děti? Mám Vítka pustit do světa? Nebo ho mám držet doma? Pravda je taková, že když ho nepustím, tak klidně může být konec pohádky a vy se nikdy nedozvíte, jak to celé dopadne. Ať mě pustí, děti. No tak dobrá, běž, synku, ale na zámku na sebe dávej pozor a pamatuj na dobré vychování a brzy se mi vrať. Slušný člověk v slušném světě, ten se nikdy nestratí. Nelze to říct v jedné větě, jste v tom jako zajatí. Budete-li hledat lidi, se kterými by šlo žít, berte ty, co popravdě se pídí a co mají čistý štít. A tak hurá vstříc jdem štěstí, možná drámu napětí. Osudem se nechme vesti, že patříme v zápětí. No, tak to jsem, milé děti, docela zvědavá, jak ten odvážný Vítek na zámku chodí. Tam trošku nakoukneme a zjistíme, jak je to s námluvami. Kolik adeptů se dostavilo a jak námluvy vůbec probíhat. Protože takové námluvy na zámku, to může být velká legrace. A na to my se podíváme. Mě už to nebaví, mama. Skončeme to. Vždyť je to přehlídka nadutých panáků, kteří mají větší zájem o naše knížectví než o mě. Nedá se nic dělat, Eliško. Musíš to vydržet. Už tam se svojí nabídkou čekají snad poslední 3 nápadníci. Maxmiliáne. Už jsem tady. Přejete si, paní kněžno? No, pošli dalšího adepta. Už je tady. Přivítejte prince Chichotu ze Smíšku. To je naše povaha. Jsem princ Chichota ze Smíšku, z veselého království, a přišel jsem se ucházet o ruku spanilé princezny Elišky, No vítáme tě, princi, rádi tě poznáváme, ale čemu se pořád směješ? No to my tak u nás máme, samá radost, veselí, smích, hihi, zábava, tanec, večírky, pikniky. A taky máme na programu
předávání, vyznamenání a ještě hudbu a zpěv. Ho, ho, ho. A co když někomu není zrovna do zpěvu? A tak šup s ním do vězení. Ho, ho, ho. Ono se říká, ho, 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 že tam člověka smích přejde. Ale u nás je to naopak. Ho, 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 ho. Teprve tam se naučí smát. Oho, i když to není zrovna po vůli. Hi, hi, hi. No, vy u vás ve Veselém království máte i vězení? No samozřejmě. Ho, ho, ho. Kde by se lidé jinak naučili smát se a radovat? No já neříkám. Smích je zdravý, no ale učit lidi smát se zrovna takhle? Nebudete tomu věřit, ho, ho, ho. Ale u nás jsou lidé, kteří se nezasmějou a nezasmějou. Ho, ho, ho. A co děti? Naše děti se smějou rádi, ho, ho, ho. Stejně jako třeba tady tyto zde v divadle, ho, ho, ho. A často ani fakt nevědí čemu, hi, hi, hi. No děti, ukažte Elišce, že se dovedete smát, no? Ho, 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 ha, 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 ho, ho, ho. Ale to je málo. To je nějaké radostné smání. No znovu. Ho, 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 ha, ha, ha. No prosím, a jde to. No dobrá, no ale k věci. Ano. Ohoho, milá Eliško, žádám tě oficiálně o tvoji ruku. Hohoho. Vždyť spojením našich knížectví bychom dosáhli větší vážnosti na mezinárodním fóru. Ohoho. Ty se budeš učit smát, hi, hi, hi. A já přeberu správu pokladny. Ho, ho, ho. A pak se přihlásíme do Evropské unie. Ho, ho, ho. Počkat. Pokladnu spravuje mama. Ho, ho, ho. Ale po svatbě už nebude. Půjde na zasloužený odpočinek. Ho, ho, ho. Tak co, Eliško? Přijmeš moji nabídku? Za nabídku vám děkujeme, ale z odpovědí pošleme rychlého posla až po vyslechnutí všech deníků. Budu se těšit a doufat. Aha, to je naše povaha. Tak rychle dalšího, ať to máme za sebou. Maxmiliáne. Ano, už jsem tady. Princ nudil první z ospalého království. A už je tady. Dobrý ospalý odpoledne. Papa mě posílá, abych se ucházel o ruku princezny Elišky. Jak, papa? Sňatek s Eliškou, to není váš zájem? Ale jo, no, rád si vezmu, když to musí být. Ale hlavně, aby to nenarušilo náš denní pořádek. U nás knížectví je pro vládnoucí enklávu všude klídek a míra, pohodička. Žádné velké vzrušo, všechno plyne pomalu a postaru, no prostě jako v Česku. No, princi nudile, kolikátyže je? No přece první, jak jinak? Co se to... Aha, no, prostě žádné drama, žádné špatné zprávy a neštěstí. A to bychom chtěli,
aby zůstalo pro další časy zachováno, i když si tě vezmu za ženu a můžeš žít dlouho. Už tady nejsem. Jenom pomalu, princi. Ještě jste se ani nevyjádřil a už tu chcete velet služebnictvu? No zatím snad ne, no. Ale otec říkal, ať se hluboce ukloním. Princi, mluvíš ke mně? Jo, no ano. A proč jsem v předklonu? Aha, už vím. A otec říkal, abych se bez okolku a jednoznačně vyjádřil. Tak tedy, princezno, já tě chci za ženu. To ale nepůjde tak, Důležité bude, jestli si tě mezi svými nápadníky zvolím za favorita. No ale otec říkal, ať nespěchám, že musíme být trpěliví, že do toho stejně, Eliško, spadneš, když budeš chtít vaše knížectví postavit na nohy. No, jenom aby pak nestálo tak vratce, jak ty vaše nohy. A jen se v klidu, Eliško, rozhodni. No to víš, bohatství vašeho knížectví a klídek a pohodička našeho, no to by byl gól. Těšilo mě velice, princi. Měj se pěkně a vyčkej našeho rozhodnutí. Maxmiliáne, probuď ho. Už jsem tady. Princi, probuďte se. A co? Aha, no tak já se hluboce klaním. Paní kněžno, mohu-li posloužit? Je tam ještě jeden adept, zájemce o vaše knížectví, totiž o princeznu. Tak jsem s ním, ať už to máme za sebou. Mně se stejně nezamlouvá ani jeden. Říkala jsem, že to nemá smysl. Už je tady. Berlix, jde se na to. Jsem proslulý čaroděj po celičkém kraji a nejsem žádnej dobroděj a nikdy neprohraji. Zápasit vám neradím, jsem pevný jako buk, jméno své vám prozradím, jsem kouzelník Čurifuk. Přicházím k vám s nabídkou, jež se neodmítá, s překrásnou vyhlídkou, která je v ní skrytá. Eliška si vezme mě, budeme jako v ráji. Ach, to bude příjemné, jako v překrásné báji. Jsem proslulý čaroděj po celičkém kraji a nejsem žádnej dobroděj a nikdy neprohraji. Jsem kouzelník Čurifuk a přicházím z magické země a nabízím ti, princezno, svoji ruku. Tento ale na nás vysypal. A čemu pak vděčíme za tvoji nabídku? No dovedete si vůbec představit, jak by mohl vypadat svět, kdyby se spojil majetek vašeho knížectví a síla mých kouzel? Vždyť ty si přece můžeš vykouzlit cokoliv i bez majetku. Nebo třeba právě ten majetek. No, pravda, no to klidně můžu.
Ale lid za mnou nepůjde. No, lid by možná šel, ale lidi ne, nemají mě rádi. Kdyby se ale naše síly spojily, no to by byla jiná. Jenže já se takhle vdávat nechci. A za čaroděje už vůbec ne. Ne. A nikdy ne. To je moje poslední slovo. Nedá se nic dělat. Čurifuku. Poslední slovo? Poslední slovo? No tak dobrá. Jak chceš, jenom abys brzy nelitovala. Máš mít za to ode mě odměnu. Ne, nechci žádnou odměnu. Přeji si už jenom konec této audience. Ne. O bože, to je samé ne a ne. Vždy tu mečíš jako kůzle. Tak abys věděla. Zaklínám tě tímto do podoby lidské postavy s kůzlečí hlavou. Myrnix, Tyrnix největší, ať máš hlavu kůzlečí. Božíčku, co jsi to provedl, Čurifuku? Jenom to, co bylo třeba. Však ona si to princezna brzy rozmyslí, jestli se bude chtít stát paní čarodějovou, anebo chodit po světě s takovouhle ozdobou. Ach, co si počinu já, ubohá. Vdávat jsem se sice nechtěla, ale toto je asi ještě horší řešení. Tak na to si měla holka myslet dřív. Ale abych zas nebyl takový kruťas, no, tak já ti dám ještě šanci. Pokud se najde někdo, kdo ti v téhle podobě 3krát po sobě vyzná lásku, kletba pomine. No ale samozřejmě platí ten druhý způsob. Rozhodneš-li se vzít si mě za muže, no tak kouzlo zruším. Ale dokud se něco z toho nepodaří, tak budeš vypadat takhle. No ostatně, není to nic zvláštního, vždyť spousta politiků mívá často psí hlavu. No ale když teď známe podmínku zrušení kouzla, tak můžeme ji kdykoliv sdělit někomu. Ale kdeže? Kdeže? Jakmile byste to někomu prozradili, kouzlo už nikdy změnit nepůjde a Eliška zůstane tak, jak je. Napůl člověk, napůl zvíře. Ale to je kruté, Čurifuku. Je. A já silně pochybuji, že jí někdo v téhle podobě vyzná lásku. No nic, já tedy s nepochopením mizím. Ale doufám, že tě, Eliško, zase brzy uvidím. Už jsem zase tady. Ale proboha, princezno, co se to s vámi stalo? Co s tím kusem skopovýho? To Čarifuk? Toho si nevšímej, Maxi. Říkal si, že to budou poslední 3 nápadníci. Ale mohu-li sloužit? Je tu ještě jeden zájemce o slyšení. Ne, proboha ne. Už nechci nikoho vidět ani slyšet. Tak, Maxi, dost. To by stačilo. Ať ten další přijde až příště. Ale tentokrát nejde o vdavky. Je tu člověk, který hledá práci. No, tak ho pošli dál.
Když se podívám na Elišku, možná se nám přece jenom bude hodit další sloužící. Princezna bude potřebovat celodenní péči. A už je tady. Dobrý den, panstvo. To je hezký chlapec. Tak ty bys chtěl do služby? A jak se jmenuješ, chlapče? A co umíš? Jsem Vítek, syn Žofie Kláskové. A co umím? No vlastně všechno. Drobné práce údržbářské, zahradní a polní práce, péče o domácí mazlíčky. Ovládám internet, tělocvičím v Sokole, učím se řeči, hlavně čínsky. No, to by se nám opravdu mohl hodit. No určitě a vím jistě, že nebudete zklamáni. A jedna taková kontrolní otázka. Uměl bys pečovat tady o princeznu Elišku? Ona je, jak vidíš, tak trošku zvláštní. Ale máma... No co? Už nemáme. Tak uměl. A jak pak by ne? Doma jsem se musel starat o různou havěť. Pozor, chlapče, na slova, abys nenarazil. Tak tedy dobrá. Služba ti začíná ihned. Ale na moje nervy už je toho moc. Jdu k felčaru. Ach, ta hlava, ta moje hlava. A co teprve ta princeznina hlava. Tak to vidíš, Vítku, se mnou je Amen. A já nešťastná. Nezoufej, Eliško, ještě není všem dnům konec. A třeba přijdeme na to, jak zlomit kouzelníkovo kouzlo a zbavit tě té nešťastné kůzlečí hlavy. Ale nakonec není přece důležité, jak naše hlavy vypadají, ale hlavní je, co je uvnitř. Já bych věděla, co je třeba udělat, abych opět nabyla lidské podoby. Ale nesmím to nikomu říct, jinak zůstanu takhle na pořád. Děti, že mu to nemám prozradit. Máte pravdu, nemůžu to říct, abych nestrácela poslední naději. Silný je jen, kdo si věří, dívá se vpřed s nadějí, spravedlivě jiným měří a žije spíš skromněji. Dovede jít za svým cílem a nenávidí intriky. Nechodí jen v hávu bílém, vždyť barevné jsou pikniky. Tak i my předpůjdem směle, úkol čeká před námi a snad i strážní anděle pomoc pro nás vymámí. La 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 la. Nebáli jste se? Někdo se bál? Ne. Ale my jsme viděli, jak princezna Eliška odmítla všechny nápadníky, ale když přišel Vítek, tak se jí srdéčko zachvělo. Bohužel, když byla napůl zvířátko, kůzlátko a napůl žena, tak se nedalo nic dělat. A teď je hlavně to, aby to tak nezůstalo na pořád. Mezitím se už Selka Klásková vydala i se sousedkou Sofičkovou na knížecí zámek. No a my jsme ji zastihli v lese, kde se totálně, ale totálně ztratili. Je to vůbec možný?
Ten les je hustší a hustší. Já jsem to říkala. Tady přece každý musí vědět, kudy vede cesta na knížecí zámek. No každý jo, ale zdá se, že zde žádného každého nepotkáme. Kolem samé houští a po živáčkovi ani stopy. Co po živáčkovi? Ani po neživáčkovi tu není stopy. Ale co je to ten neživáček? Neživáček je něco, co ti prozradí to, co chceš vědět, ale prozradí ti to bez řeči, bez mluvení. Například mech na kmeni stromu ti ukáže, kde je sever. Jenže bohužel nevíme, je-li zámek na severu nebo na jihu. Mech je nám tudíž na nic. Musíme se navíc smířit s tím, že pokud nenarazíme na perníkovou chaloupku, chýši děda Vševěda nebo domeček Sněhurky a 7 trpaslíků, budeme v tomto lese bloudit do nekonečna. Nebo taky Smolíček, Pacholíček by nám mohl pomoci. Smolíček ani Pacholíček, těžko. Ale jejich jelen, zlaté parohy, možná ano. A hele, co to v dáli vidím? Jejda, v dáli vidíte to, co já. Páni mámo, parohy. Zlaté parohy, to je on. To jsem z toho jelen. My víme, zlaté parohy. Ale ne, to ne. No, to vlastně také. Jsem z toho jelen, co vás, milé dámy, přivádí do tohoto hlubokého lesa. Zabloudili jsme a není tu nikoho, kdo by nám ukázal cestu na zámek kněžny Dobromily. Ale ten někdo tu je. Jenže my ho nepotkali. Ale potkali. Stojí z rovínka před vámi. Nikdo nezná lépe katastrální mapu našeho kraje. Mám to nabiflováno z období říje. To se přede mnou neschová žádná laňka. No tak schválně. Kudy cestička, ale na zámek. Stojíte právě uprostřed té cestičky. Dejte se po ní tímto směrem a brzy uvidíte v dáli siluetu knížecího zámku. Běžte klidně, ale vytrvale, cesta vás na zámek dovede. Jste prostopováni dokonale, jistě se vám nalézt povede. Zámek, který hledáte tak v spěchu. Možná jste blíž, než se mohlo zdát. A tam jistě pro svoji potěchu dáte čarodějovi šachmat. Tak, milé dámy, běžte tudy. Hodně štěstí. Děkujeme ti, jelene. Nic zlatějšího nám osud do cesty poslat nemohl. Ale jak to o tom čarodějovi mohl vědět, když to zatím nevíme ani my? No tak honem, jdeme. Děti, říkal tudy? Ano.
No dobrá, tak hurá na zámek. No vidíte naše milé děti, ona totiž každá máma má o své děti velkou starost. A co malé, nebo třeba i dospělé, tak se nedivte, že chce stále vědět, co právě děláte, kde jste a že má obavy o vaše zdraví, o prospěch ve škole a později, až budete dospělé, abyste slušně a řádně žili. Však až jednou budete maminka nebo tatínek, poznáte to sami. A naše pohádka, ta pokračuje na knížecím zámku. Tak, takhle už to dál nejde. Princezna se už trošku uklidnila. Vítek je dobrý pečovatel, ale co naklad? Zájem ze strany sousedních nápadníků upadl. Bohatství je sice krásná věc, ale člověk má mít svoji hlavu. Marná sláva. Máš pravdu, mama. Takhle už to opravdu dál nejde. Všichni se ode mě odvrátili. Jsem tak sama. Nebýt Vítka, tak nevím. To je snad jediný člověk, co mě má rád. Mimo tebe, mama, samozřejmě. To víš, Eliško, že tě mám rád. Jedna, děti, slyšeli jste? Řekl, že jí má rád. Vítku, neříkej dvakrát. Mohla bych si myslet, že ti vůbec ta moje kůzlečí hlava nevadí. A to by mi dávalo naději do budoucna. A je sice škoda, že nemáš svoji dívčí podobu, ale konec konců hlavní je, co se skrývá uvnitř. Jestli zlá, anebo laskavá povaha, ale máš dobré srdce. To už jsem dávno poznal. A to, že jsi se nechtěla vdát za čaroděje, no to tě spíše šlechtí. Jsi upřímná a dobrá. A to je další důvod, proč třeba právě já tě mám tak rád. Dvíje, řekl to podruhé. Tak je to zatím na dobré cestě. Jenom abych to nezakřikla. Maximiliáne, Maximiliáne. Ano, už jsem zase tady. Račte si přát, paní kněžno. Dej zapřáhnout. Eliška a Vítek potřebují navzduch. Když je zle, tak příští doufej, že bude líp, stále věř. Nikdy sobě sám nezoufej, přátelům se raději svěř. A ti jistě pomohou ti zbavit se zlých myšlenek. To, co v další dál tě roudí, zabudí pryč plavenek. Naděje, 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 to je to, co nás vždy zahřeje. Naděje, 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 písničku nám krásnou zabije. Naděje, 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 to je to, co nás vždy zahřeje. Naděje, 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 písničku nám krásnou zabije. Bernix, Ternix. Tak já nevím, děcka, je to pro mě dobré, nebo je to špatné? Původně jsem doufal, že to bude pro mě lepší. No dost mě zklamal ten Vítek, no. Už dvakrát řekl Elišce, že jí má rád. Ale naštěstí neví, že to musí říct 3krát. Ale pozor, někdo jde. Rychle se schovám a
do něčeho se převlékl. No tak vydá, tady to je. Paní mámo Klásková, tady za mnou. To byla ale túra. Jako na sokolském výšlapu. Ale zvládli jsme to. Snad to stálo za tu námahu. Myslím, že ano. Jste hodná, sousedko Slepičková, že jste šla se mnou. Tak, zámek jsme sice našli, ale nikde nikdo. Že by měli pracovní poradu, anebo byli na dovolené. Ternix, no a co já? Já jsem Vosk. Fuj, to jsem se lekla. Na vosk nevypadáte, to byste musel skapat. Jasně, ale dovolte, abych se představil. Jsem pán tohoto zámku, kníže Jaroslav. A čím jsem si zasloužil vaši pozornost? Hledáme mého syna Vítka, který by tu měl být ve službě. A jo, no jistě, Vítek, ten milý chasník. No tak pojďte, já vás k němu zavedu. Pozor, sousedko, to se mi nějak nezdá. Jak by to mohl být kníže Jaroslav, když kněžna je přece už řadu let vdova? Já jdu do archivu, třeba tam najdu nějaký dokumenty. Pravda. Co myslíte, děti, mám s ním jít? Ne. Raději nikam nepůjdu. Zůstanu tady a ty mi Vítka přiveď. No co si to dovoluješ, ty osoba jedna? Nepůjdeš-li po dobrém, budu muset použít svých kouzel. Já jsem totiž čaroděj Čurifuk a hravě tě proměním třeba v hovězi. No to by se hodilo k princezně. Myrnix, Tyrnix tráva, ať je z tebe. Tak to ne, Čurifuku, že si pokazil život mně, s tím se nedá nic dělat, ale ostatní nechej na pokoji. Maminko, kde se tady bereš? No ne tak z hurta, Eliško. Jestli si mě nevezmeš za muže, své kuzlečí hlavy se nezbavíš. Tak to už je snad příliš. Ještě tady budeš vyhrožovat a vydírat. Nikdy si tě nevezmu. A když říkám nikdy, tak myslím nikdy. No. A raději zmiz. No, jak myslíš? Já radši ještě chvíli počkám, třeba se přece jenom umoudříš, až ti tvá hlava bude příliš těžká. No, tak odcházím. Jsem ale ochoten se vrátit, jenom aby nebylo příliš pozdě. No, Eliško, to bylo překvapivé. Kde se v tobě vzala taková statečnost? Ale maminko, a co ty tady? No co, Vítku, bylo mi smutno. Eliško, toto je moje maminka. Moc mě těší. Jste moc milá. Až na to neštěstí, co nosíte na ramenou. Ale maminko, vzhled přece není všechno. A za ten čas, co jsem Elišku poznal, jí mám pořád víc a víc rád. Řekl potřetí, že jí má rád. A my můžeme konečně zase pozvat další nápadníky. A už jsem zase tady a musím zdůraznit,
že další nápadníci asi nebudou třeba. Vítku, 3krát si řekl, že mě máš rád, takovou, jaká jsem byla, a tím kouzla pominula. Nikdy nezapomenu, co si pro mě všechno udělal. Pojď mě obejmout. Ale to přece nejde, aby chasník z Podzámčí objímal princeznu. Ale jde, Vítku, jde. Když je moudrý a dobrý jako ty, může i chasník všechno. Tomu nerozumím. Vy myslíte, že by, kdyby možná... No prostě o ženicha máme postaráno. Už žádné nápadníky zvát nebudeme. Potřebujeme trpělivého, pilného, moudrého a laskavého panovníka. A to ty, Vítku, budeš. Ano, máš pravdu, mama. Vždyť já tě mám, Vítku, už dlouho moc ráda. Budeš mě chtít za ženu? Já nevím, jestli můžu. Ale můžeš. Dnes můžeš všechno. Ber, dokud dáváme. A co myslíš ty, maminko? Já myslím, jo! A jo, tak skončilo divadlo. A dobře to dopadlo. Počkejte, něco mě napadlo, děti. Zaspívejte si tuto závěrečnou písničku s námi. Je to jednoduché. A jo, tak skončilo divadlo. A jo, a dobře to dopadlo. Tak a teď si to zkusíme všichni. Tak 1, 3, 4. A jo, tak skončilo divadlo. A dobře to dopadlo. Všichni kolem Vítka chválí a čaroděj zmizel v dáli. Je to jako ze života, jednou raj po druhé slota. Láska nečeká za rohem, vždycky podobá se v mnohem. Kolu štěstí na pouti, to nás dnes ale nermoutí. Hlavně, že tak skončilo divadlo. A dobře to dopadlo. Tak skončilo divadlo. A dobře to dopadlo. Líbila se vám pohádka o princezně? To jsme moc rádi, byli jste pozorní a vzorní diváci a teď ještě maňásci se za vámi přijdou rozloučit a vy se můžete rozloučit s nimi. Tak skončilo divadlo.